taková zdravá nervozitka jako před finále mistrovství Evropy třeba, ale pak jako na tom hřišti prvním kopem do balónu to pak spadne, doufám, a bude to v pohodě a užijeme si to pěkně dneska. Ne, že bych se netěšil vůbec, že by mě to jako nebavilo, ale netěším se vůbec, že radši bych seděl v tom publiku. Já vždycky to moderuju jako, že to na mě spadne, ale mě to zase tak nebaví a hlavně jsem sebekritický a dlouho jsem žádnou živou akci nemoderoval, před děláme spíš filmy, takže se trochu obávám, abych nesklamal. Tato noc s legendou je jiná hlavně tím, že je to poprvý noc s legendou s fotbalistou. My jsme nikdy nedělali podle mě noc s legendou s fotbalistou, což je paradox. A je to jiný v tom, že je to prostě jako k narozeninám. Tak se jíte, chodí lidi? Chodí. Kupujou prásky, postavičky, je to dobrý. Těšíš se? Těším se moc, moc se těším, protože jsme nedělali akci, takže se moc těším. Test do Belgie, jako já mu říkám, co tam budeš dělat, jako. Belgie je Česko 0-1, branka Honzebole. Tak jsem říkal, no tak to bude průšvih. Líbilo se nám to moc, hezký zážitky z života. Je to prostě, tenkrát prostě to byla taková figura na hřišti, která prostě vyčnívala a vlastně to bylo pro dobro věci. No. Takže rád na to vzpomínám a jsem rád, že tady dneska můžu být, protože je to ikona prostě fotbalová a
I když fotbal už nehraje, tak jako prostě to tak je a je to v nás, já jsem ta generace prostě a celá ta jejich generace byla úžasná, prostě udělali kus práce. Shrnul bych to tak, že Honza Koller dostal, co si zaslouží, ale v dobrým slova smyslu úžasnou energii, vyvolávali ho lidi, myslím si, že lidi si odnesli, a ty víš dobře, že mě na tom vždycky nejvíc záleží, že za to, co zaplatili, tak si myslím, že si odnesli bohatou nadílku emocí, byla to skvělá energie, fantastický publikum a jsem rád hlavně za to publikum a za Honzu, že asi zavládla na obou stranách spokojenost. Bylo to skvělý, bylo to, podle kdyby jsme měli akci pro veřejnost a fantastický večer, já jsem to hrozně užila. Tak líbilo se mi to moc, z začátku jsem byl samozřejmě nervózní, nevěděl jsem, co mě bude čekat, ale publikum bylo fantastický, sešlo se hodně lidí, byla dobrá atmosféra, takže musím zhodnotit, že opravdu to byla krásná oslava mých narozenin a moc jsem si to užil.